Čau, jmenuji se Zdíša a jsem ve finále soutěže Hledá se LEADr. Ale abych to vyhrála, tak potřebuju tvůj hlas. Hlasovat pro mě můžeš na www.hledá.se do 18., což je v pátek. Soutěžím s projektem Špendlík, což je projekt, který chce dělat besedy na školách jinak. Chci, aby na školy chodili lidé z okraje společnosti, protože si myslím, že jejich příběhy nám mají co říct. Ale nebude to jen tak. Chtěla bych, aby každý, kdo mi pošle hlas, tak udělal nějaký dobrý skutek a podělil se s ním třeba na sociálních sítích a nominoval k tomu další 3 lidi. Já nominuji Andreu Procházkovou, Mikuláše Mináře a Táňu Liskovou, aby udělali nějaký dobrý skutek. No a protože chci jít příkladem, tak jsem se rozhodla, že rozdám pár mých oblíbených knih a pár časopisů Respekt.